Tak Juni už má u mě útrum, jako jo, po tady tom, jo. To je teda síla. Já jsem spala, já se omlouvám, protože jdu dneska ještě na 12, teď jsem se zbudila, tak tady čtu. Tak to je fakt jako hodně, jako, a to, co jsem tam viděla, co to jako je, ty vole. Mám dost, ty vole, jako, já ty lidi nechápu. Děcka, tak se podržte, jo, ty Míšiny konverzace, co zveřejňují, tak to je konverzace s Lofasárnou, jo? Unicorn a Lofasárna. Co to jako má být, ta Ivuš, nebo co to je? Já to nechápu. Co to je? No a tady, jak je Fučina, tak samozřejmě to se stříhali úplně z něčeho jiného, aby to vypadalo, že to jako děláme na sebe, jo. No to jsou hovada. Ježiši, já jsem byl včera v noci u Michala, ty vole. A samozřejmě, že to natočili, že jo. A dělal jsem si tam srandu. No samozřejmě, že už to má čurák na story. Nevím, neřeším, je mi to uprdele. Ale já jsem to myslel ze srandy. A několikrát jsem to tam říkal, ale to už tam nenatočil, kokot jeden. No jsem si dělal srandu, že pusou to na srazu ukážu, jak pusou navlíkám to kondom. No, ty vole. Je to hnus velebnosti. Co má kdo poslouchat? Nechápu. Blokuji Unicorn na pořád, ano. Je to prostě fakt odporný člověk. Poslouchám ze včera, jak jsem spala ten záznam a mám z ní fakt dost. Je mi z ní zle. Svůj hnusný člověk. A Honzovi jsem napsala, že je u mě navždy v bloku. Že takovouhle chcíplotinu nechci vidět. A jestli bude u něj, tak já k němu na stream nepřijdu. Jenom kvůli ní. Jo? Prosím vás, jak je tam napsaná Unicorn, já ji chci zablokovat. Pozdílejte mi někdo jí, já ji jdu bloknout. Já ji nechci ani slyšet, ani vidět. A vůbec. Už jsem to Honzíkovi nahrála. Říkal, že moderátorka u něj není. Já jsem tam slyšela něco, že je u něj moderátorka. Honza tvrdí, že není, tak já nevím. Ano, Milošku, včera to byla totální sračka, ano. Byť se tam jako fakt zastala, ta Veronika tam říkala o Gábi mu, že je HIV, tak to tam tu Veroniku jako slumil, nevím, co to teda Gábi měl za kamarádku. Tahle ta svině si brala i mě do držky, ta Veronika, nebo něco chtěla vyhrožovat mi nějakým způsobem, nevím jakým. Klidně jak mě vyhrožují, já se jich nebojím. A jinak Honza mi vysvětluje, že se drží mým stylem, že neblokuje lidi, že je nechává. Já říkám, no jo, já je neblokuju, Honzo, ale na Vokínka si je nedávám, už si je tam nedávám. A naopak, jak vidím nějaký komentář, tak jim vynadám na ten komentář a tlumím je. To je teď můj cíl, tlumit tady ty chcípáky za každý zrychlej komentář, co tam vypustěj, napíšou, jo. Takže tohle jako, v tomhle tom ještě Honza neumí chodit, jo. Takže já jsem mu to řekla, jo, tady to. Dneska jsem řekla, že zapnu stream a rozmetu je tam. Budu dneska střízlivá a budu nadávat, protože jsem vytočená, tady bezdomovec mě vytočil, strkal do mě, přitom ukradnul 2 flašky alkoholu, jo, takže mě de facto jakoby napad, takže jsem ještě teď rozčilená, to mám krásný advent, no. Jinak přeju všem hezký advent a užívejte, jo. Já si dodát kafe a nějakou sladkou tyčinku na nervy tady, protože jsem zase ve stresu jak prasce. Jsem věděla, že dneska to. A právě, že já jsem si pustila ten záznam, vynadala jsem Honzovi, že jak je možný, že si mě vůbec bere Unicorn do držky a ještě tam říká, že jsem kamarádka s Ivanou. Já s Ivanou nejsem už žádná kamarádka. Mě už Ivana nezajímá. Ivana pro mě skončila, je to debil jak Čupka, chová se jak Čupka. Blanka to samý, to je zvrácenina zlá, odporná. Všichni, co se teď tam stýkají s tou Čupkou, tak jsou prostě kreténi, včetně Řepiny, všech. Prostě já tady nesnáším, budu jenom nadávat jim. A nic jiného ode mě nemůžou čekat, budu je vychovávat a budu je učit jak malí haranty v těch komentářích, aby se chovali slušně. Jsou to pro mě prostě dětská, nevychovaný a jsem ráda, že Řepina měla hovno někde hovno v té schránce, protože si zaslouží takováhle kráva mít hovno ve schránce někde, jo, zaslouží. Stejně to tam dala ta její strana, jo, třeba ten Vašek jí ho tam strčil, co si myslím já, no. A že já tohle normálně nedělám, já neblokuju lidi, ale tady už prostě to přeteklo, mě to nastralo všechno. Už jsem musela prostě. Šla do bloku. Takže mám bloku Glossáryho, Unicorn a budu postupně pokračovat. Jinak mě vytáčí. Já ho neodblokuju. A Unicorn pouštila Honzíkovi záznam, jak jsem byla hotová, aby mě nesnášel. Ale nějak se jí to nepovedlo, tý Unicorn. Je v bloku. A bude na furt u mě v bloku. A Pipi tam taky přitakávala, takže mám takovou dilema i tu Pipi zablokovat. Není to dobrý člověk, ta Pipi. Pardon, skupinko, není. Všechny vás poprosím, podívejte se na moje storíčko. Kdo veřejně teď pohřbil svoje dítě, podívejte se a řekněte mi, jestli jsem udělala dobře. Já si myslím, že jo. Tady ten zmrt si to zaslouží. Je to zmrt, pohřbil svoje dítě normálně veřejně. Tady to máte. A bude mě dávat do videa, že já tady pohřbívám Čupce dítě. Já jsem pohřbila Čupky dítě, já ne. Já jsem jenom jí ukázala její zrcadlo, jak podporuje Václava a všechny ten spol, co tady ten hnůj dělají. Tak jsem to tam jenom řekla, jaký by jí to bylo, jak by se cítila. No, zřejmě jí to vadí, no. A dala jsem story, tak se podívejte. Děkuju.
No, dala jsem to na storíčko, ať to všichni vidějí, jak Houba tady hájí, že se o dětech nikdo nesmí bavit a přitom sám veřejně pohřbil svoje dítě, debil. Ano, ano, Renčo, udělala si dobře. To bylo dobrý, no. No kdy budeš v práci, Ren? Ne, já jsem Honzovi napsala, že se zastával někoho úplně špatně, ještě mi neodepsal, že já jsem to poslouchala celý, úplně komplet tady v kanclu a napsala jsem mu, že teď začínám já, že mě takhle neznáte nikdo, budete čumět, ale mám čas na to, všechny si vyhledám záznamy od každého něco a budu to dávat prostě do videí a do storíček, abyste viděli, co tam je za zrůdy. Tady je první záznam, jaká je tady zrůda. Houba. Jediný, kdo koho sundal, tak oni sami sebe sundali. Totálka. Trapas jejich. Honza bohužel chrápal, spal, takže je ani nevnímal, takže měl vlastně nějakou unicorn, nějakou pipi, měl úplně totálně v píči. Teda v čurákovi, asi tak. No. A ještě jsem se tady dneska prala s bezdomovcem, jo? Protože ředitelka nechce, aby si kupoval alkohol, tak on tady na mě startoval. Tak jsem mu 3krát vytahovala ty lahve chlastu z košíku, on se proto furt vracel, pak mě napad, tak jsem volala policajti, ty mu jenom domlouvali, takže furt jsou venku ty bezdomovci, jo? Takže policie taky stojí za hovno, že jo? Super, ne? Takže já jsem pak dneska akční. Jinak Heduna teď brečela na streamu. Adma jí koupila nějakých 13 knížek na čtení nebo co k Vánocům. Někde nějaký jako starý knížky, jo. Tak Heduna brečela, pak ještě Adma řekla, no ještě jsem tady měla něco pro Miloše, ale já vám to ukážu, ale asi mu to už nedám, jo. Takhle to tam pronesla. Já nevím, jestli ta Adma se vytahuje nebo co dělá, jako. Víš co, já když někomu něco budu chtít dát, tak to dám a nebudu to tady veřejně hlásit na streamu, jo. Jakže nevylezla právě, bych řekl, že tam má klid, že jo? Tak to bych právě řekl, že vyleze. Až bude mít hlad, tak vyleze, neboj. Chci se zeptat, jestli vás Adela odblokovala. Já se jenom ptám, protože jestli vás neodblokovala, jste všichni v bloku, tak já jí dám bán. Já si ji zablokuju já. Ona nemá důvod vás, neměla důvod vás blokovat. Nechápu to. Proč to udělala? Můžu vás poprosit, potřebujeme dopátrat, zdali Houba opravdu poslal kontrolu. Protože pokud ano, tak vlastně de facto zabil svoje dítě, ano? Renčo, znovu říkám, Unicorn Míša mě moderátora nedělá. To, co máte mezi sebou, já to nemůžu ovlivnit, že tam chodí. Já se s ním normálně bavíme se tam o jídle, o čemkoliv, o dětech, o tom, co kdo dělá, co nedělá, jak jsme vyrůstali filmy, divadlo a tak dále. Pak tam vlítla tam Káťa, začala tam dělat nejdřív tam vlítnul, požádali Miloš, co já mám dělat, co s těma lidma mám dělat. Já je nechci blokovat, nechci je tlumit. Ať tam chodí každý, ty sama říkáš, že na tvůj stream může přijít každý a že ho blokovat nebudeš. Tak já razím stejnou filozofii, prostě každý tam může přijít. A mimochodem Čupka, kterou silně nesnáším, a ty to víš sama nejlíp, tak tam dostala taky kartáž. Dostala tam kartáž odpoledne včera ještě Venca s Jirkou Jelínkem. Dostala tam takovou bídu. Dostala tam bídu i Řepina s Uhrem, který ho měla u sebe na návštěvě. Dostala tam bídu i Tomáš Holub. Ježíš Holub, ty vole. Tomáš Ryb, víš, koho myslím. Skladná. Prosím tě, neútoč tady na mě, protože já nebudu tam řešit vaše spory, já se tam chtěl normálně bavit a kolem 2:00, půl druhý se to zvrtlo a jelo to až do rána. Ostatně si ten stream dokonce, trvá to 7 hodin nebo kolik a uvidíš sama. Tohle si nechte pro sebe, jo? Tady jenom vidíte, že se vás zastávám, jo? Že vás mám ráda. Tori, já se Miloška zastanu. Tori tam šel, ale opravdu za prvý je tam sleduje a za prvý je tam jakoby kárá prostě. Dělá tam prostě, jim ukazuje, jak se chovají špatně a tak, jo. A tady to, co prostě má z Pipi, tak to je prostě mezi nima něco. A jako Milošek si nevymýšlí, on to nedělá jen tak, jako. Jo, takže prosím tě tady, to se Miloškovi nekřivdí, jo? Děkujeme. Ale nepretačíte to. Mě prostě překvapila ta situace, proč Pipi, která dělala Milošovi toho moderátora, prostě najednou je takhle. Přitom koukám na ten záznam a tam nic špatného neřekla, chápeš to? Já Milošovi nekrivdím nic, já jsem prostě se normálně slušně zeptala. Tady koukej Tori, co udělal Houba. On normálně svoje dítě použije na to, aby se hájil. Ať klidně jako není jeho dítě. Jak si to může dovolit tohle o svým dítěti? Mě tady budou kárat za čupku a podívej, on svoje vlastní dítě pohřbívá, to není normální, ne? Jako Miloši, ty tady řešíš už dokola, co má Pipi s Kaťou za problém, to mají oni dvě spolu, ale faktem toho zůstává, že prostě jako by vlastně Pipi na Kaťu na tom streamu nic neřekla a proti Kati nic nepoužila na tom streamu, chápeš to nebo ne? To je to samé, jak ti zase jakoby vysvětluju, že tady volá Čupka uraží, ať potratí babina a takovýhle pičoviny a ty tam lezeš na stream. A teď prostě jako bez toho důvodu, prostě to je to stejný, Miloši. To je jedno, že jim tam nadáváš, ale Pipi tam neřekla na Kaťu ani slovo, ani jedno jediné slovo, jako by špatný, ani se vůbec nezmínila tam o Kaťa, nic. Chápeš to? A akorát řešila, a akorát Unicorn volá. Na Unicorn volá, ten Pipi tam na Unicorn ani nemluvila, volá. To vždycky ona mluvila na ní. A pak řekla, že se zablokovala a že ji prostě jakoby nebude psát a takovýhle věci, že jo? A že jí to nebude vysvětlovat a že odblokovávat Míšu nebude. A psát se s ní taky ne.
že ti psala prostě něco v soukromí, tak se ti svěřila. Jako je to logicky, ona se ti svěřila, vole, ale jako by veřejně na streamu nic nepoužila. A s Katkou si prostě pokud jsou zablokovaný, tak si Katku ona nebere do huby na streamech. Jako rozumíš, já mluvím teď konkrétně o tom daném streamu, teď momentálně, teď na to koukám, vole. Není neublížená, jako by víš to, tak zase odsaď, jako by pocať, že jo, jako já se to snažím prostě pochopit, tak jako počkej, tak když Pipi přijde ke mně na okno, vole, a ty seš na ní urážený, tak jako mě zablokuješ taky, protože Pipi je u mě na okně. Nebo jako co? Když si pustím stream. A jako chodí ke mně Pipi, chodí do komentářů a pak píše se normálně, baví se normálně a nikdy nevytrhla nic ani na tebe, ani na Katku, na nikoho jiného. Normálně prostě se baví normálně v komentářích jako vždycky. Nebo jestli Honza Starjoy přijde ke mně na okno třeba, tak mě zablokuješ, nebo jako co od toho mám očekávat zase já, víš, jako já to beru jako zase takhle, na druhou stranu. Co máme až dál, že jo? Podívej se na Uhra. Uher, ty vole, dělá ty vole taky věci na Káťu a ty k ním taky lezíš na okno. Jako Milošku, jako nezlob se na mě, ale jako zase, já se prostě myslím, jakoby, že v tomhle tom Pipi je plně jakoby nevinně. Chápeš to? Rozumíš mi? Jako je to prostě můj názor, můj pohled, jako. A to je prostě takhle, jakoby, jak říkám, já prostě si řeknu to, co si myslím. Rozumíš mi? A taky ti Káťa neblokuje, protože jsi s nima na okno. Já to beru jako zase takhle, jako víš to. A přitom, že ti dlouhé leta ještě Pipi dělala moderátora. Miloši, já to neproč, já tě úplně naprosto chápu. Pipi, jelikož Pipi prostě chodí jakoby ke všem na streamy, kdo vysílá u Renči. A to buď jsem já, buď jsem Babina, kdo by v tebe dělala moderátora, chodí k Renči, samozřejmě, že chodí i k Honzovi na stream. A pokud já vím, a četla jsem komentáře, protože já čtu komentáře, já se všimám, kdo přichází, odchází, tak i když byly největší hroty, Pipi si to těch hrotů nikdy nemontovala. A teď buď byly hroty třeba u Renči, jak hrotily, Pipi se k tomu nikdy nevyjadrovala. Jako co se týká takhle na streamu. Možná s tebou se bavila jako by vlastně na streamu, protože má nějaké neschody s Katkou, ale to se bavila s tebou v soukromí jako s kamarádem. Ale třeba jakoby takhle v těch streamech, jakoby vlastně takhle, co jsem četla, po dobu, co k vám chodím, ona nikdy na nikoho, na ty situaci nikdy se jakoby vlastně de facto ani nevyjadrovala, ani do toho nemontovala, jakoby víš. Proto mi prostě přišlo zvláštní, že se řekl, že prostě zablokoval si Pipi. Chápeš to? A já prostě chci znát lidi, kteří prostě chodí ke mně třeba na streamy, že jo? Co to chodí nebo ne, protože já to automaticky blokuju do piči. Chápeš to? Aleši, nikdo nechce po tobě, aby ty si dával nějaký sam hlasovky soukromých konverzací, víš? Nikdo po tobě to nechce, nikdo to po tobě žádá, nikoho to nezajímá. Vy jste spolu se bavili nějakým způsobem, ona se ti svěřila jako kamarádovi, ty jsi si prostě s ní řešil situaci jako kamarádi, řešila jste se v soukromí, to je v pořádku. Nikdo po tobě nechce, aby se sem něco takového dával. Neber to jako útok nebo takhle něco. Chápeš? Mně to prostě jako by přišlo nespravedlivě, že kvůli tomu, že tam byla jako by vlastně unicorn na okně u Honzy na streamu. Takže jako by vlastně, že prostě hned takhle jako by se prostě odsoudila. Chápeš? Teď prosím tě, mě zajímá, jakoby v čem Milošovi já nadávám, že se ho normálně zeptám, jakoby vlastně, čím mu nadávám, jakoby v čem mu nadávám. Můžeš mi to vysvětlit, jak i čím já Milošovi nadávám, protože jsem asi evidentně blbá, vole, podle toho, jak já chápu. Víš, to, že se na něco zeptám, neznamená, že proti vám něco jdu. Chápeš to, nebo nerozumíš tomu? Já se prostě normálně zeptám. Ty útočíš tady na mě. Já jsem prostě se snažila pochopit, proč takhle se zachovalo jako s Pipi, takhle, protože poslouchám ten stream. Ale jako nikomu jsem nevyhrožovala, nikomu jsem nenadávala. A jestli jsem tady někomu vyhrožovala nebo nadávala, tak prosím, ukaž mi to tady, kdy jsem nadávala Milošovi nebo nějakým způsobem vyhrožovala. Můžeš mi to přivést? To jo, Lucinko, ale podívej se, co udělala Tori. Co to je zachování tohle? Já bych se takhle nezachovala. Byť byste mi tady nadávali, linčovali, tak neopustím skupinu. Já si teď můžu myslet, že tady Tori teď bude vynášet věc, co tady byly. Třeba, jo, když odešla takhle narychlo, divný, ne? A tady ti teď Milošek pustil, podívej, já jsem Pipi nic neudělala a Pipi tam řekla, bude tam Renča, ji neznám, tak mě prostě tam nejedu, jako kvůli mě. Jako bych byla nějaká zrůda, nebo já nevím, tyvo, jako co to je. A nebo tam prostě jak Pipi, že se tam něco, že to bude jako minule, nebo co. Náhodou byl krásný večer, užili jsme si to. Já jsem hezčí večer nezažila, já jsem šťastná, že jsem tam jela. Bylo to úžasný a budu na to vzpomínat vždycky dobrým a těším se, až se zase s těma lidičkama znova uvidím. To nevím, kde jsi přišla na to, že to tě nebyl jako přítela. To jsem někdy řekla? Nebo napsala? Luci? Ale než přečtu všechny zprávy, řeknu to úplně jednoduše s tou Pipi. Pipi to tam napsala schválně, mluvilo se o mně v tu chvíli. Pipi do mě naráží celou dobu, blokla mě bez toho, aby mi to vysvětlila. Dobrý, nepotřebuju se s někým bavit. To, že mě pomluvá někde na streamech, ale byla to narážka na mě. Že Pina jí odpověděla, ona odpovídá zpátky. Pak je s Unicorn, na kterou kydala špínu na okně. A v podstatě si tam notuju. No tak prostě já chápu Miloška, že jako prostě já jsem taky šíla, my jsme jí pak volali a ona se mi ještě vysmívala do ksichtu. To jako spoustu z vás neví, prostě ano, nebylo to úplně jako dobrý, ale na druhou stranu jako sorry, nechat si srát na hlavu, to já taky nedokážu, papa. Prosím tě, to, že to nepsala přímo, je to o tom, že to bylo mířený na mě. To, co napsala s tady tím, bylo mířený na mě, protože se o tam mluvilo o mě. Nějakým způsobem to, že ona to neřekla přímo,
tak jakoby přímo na live, tak to, co psala, bylo na mě, proto se Milošek rozčílil. To je všechno, pak si volali, jela do mě prostě na tom hovoru a to je asi tak všechno, prostě myslím si, že tady, já neříkám, že se nemá říkat jiný názor, to samozřejmě můžeme, já jsem tady už včera spinkala, klimbala, hrála se s kočkou, takže se omlouvám. Já chápu Miloškovo nasrání na Pipi, Miloš bránil pouze a pouze mě v tu chvíli. Jak to bylo, to je možná trošku nešťastný, ale nevím, proč tady odešla teda, kdybych to asi řekla dřív, tak pochopí, jakoby, o co se jedná. Já nevím, já jsem tady ty smazené zprávy neviděla, přijde mi to trošku zbytečný, myslím si, že se máme rádi, nevím. Když tak na to řekněte svoje, já prostě v tomhle jako zase Miloška chápu, že byl nasranej, Pipi mu říká něco, já jsem Pipi nic neudělala, Lucko, ona mi řekne, že já mám dítě, jo, že u kluků je to úplně něco jiného, jak se chovají než u mě, protože jsem máma. Dělala ze mě totální krávu, jak jsem špatná máma, jo. Protože tady si člověk nemůže říct svůj názor. A když si řekne svůj názor, tak je hned ten špatný. Takže ano, teď jsem tady zapíču, já děkuju, ale já, co napíšu, tak zatím si sakra stojím. Jo, takže asi tak. Já jsem včera jenom chtěla nějakou konverzaci. Chtěla jsem říct svůj názor, chtěla jsem slyšet názor ostatních, do nikoho jsem nejela. Nikomu jsem nic špatného neudělala a neřekla. Ale to, že já si tady nemůžu říct svůj názor, nebo můžu, a budu následně de facto ta nejhorší, tak jako promiň, ale ano, teď jsem vytočená. Včera jsem v klidu mluvila, včera jsem v klidu si konverzovala, chtěla jsem nějaký vysvětlení, nebo aspoň, jo, názor. Nic víc, já jsem nikomu nechtěla nic podsouvat. Žádný názor, nic, prostě řekla jsem absolutně jenom svůj názor, to samý Tori. Tori řekla svůj názor, na nikoho nikdo nebyl hnusnej, nikdo nikoho neurážel. Ano, bylo vyčteno, že někoho urážíme, že někomu vyhrožujeme a tak dále, ale včera to bylo pouze o tom si říct každý svůj názor. Nebylo pochopeno, dobře, já tomu rozumím, ale až teď, ta hlasovka, co jsem nahrála před chvílí, ano, teď už jsem opravdu vytočena. Protože ano, teďkon je to tak, jak jsem čekala. Ráno všichni v noci spějí, ráno prostě se přijde do skupiny. Teď se samozřejmě zpětně poslouchají hlasovky, poslouchají se prostě konverzace, kouká se na to, protože ano, normálně lidi spějí. A teďkon de facto nikdo neví ani, co kdo řekl nebo neřekl, protože konverzace se smažou raději. Děkuji pěkně. Ty píčo, já už nevím, ty vole. Ty vole. Dobře, takže pochopení toho, co jsem pochopila, je, že Tori a ty jste řekli názor na to včerejší video toho Honzy s tím, že teda s tím Milošek s Renčou nesouhlasili a prosím pěkně, co s tím vyhrožováním, nebo teď tomu nerozumím, kdo komu vyhrožoval, jak vyhrožoval, nebo co tam je s vyhrožováním. Jsem to jako absolutně vůbec, protože Renči zprávy jsou smazaný a hlasovky a zprávy od Tori tady jsou a od vás. Každopádně já tam žádný vyhrožování neslyším, bohužel neslyším stranu Renči, takže vůbec nevím. Takže jsem trošku teďka momentálně jako postavená stranou a nemůžu jednat dál. A myslím si, že ani ostatní, který to neslyšeli a půlka je smazaná, tak díky tomu se teď nemůžeme postavit ani na tu stranu a stojíme na slepém bodě, kdy to jako nevyřešíme. Přesně proto nemám ráda, když někdo maže zprávy nebo hlasovky nebo cokoliv takového. Pak člověk neví, na kterou stranu se má postavit a koho co a jak to hlavně vyřešit. Takže děkujem. Takže aby tady Lucinka nenesla na mě křivé obvinění, jak to tady koukám, začíná zase dělat. Jo. Šlo o to, že já jsem se zastala Miloška, protože Tori tady do něj dost začala jet ohledně Pipi, že Pipi nic neudělala, Pipi je nevinná, úplně nic. No a na to konto se Tori urazila a odešla ze skupiny, ano? A já prostě, když vidím, že někdo odejde tak ze skupiny, tak vím, že když odejde, tak vidí ty zprávy, proto jsem si smazala veškerý ty nahrávky, co jsem tam dala, jo? Takže tak, to není vyhrožování. Jenom jsem řekla, že budu jí sledovat, pokud si mě zablokuje, tak mám jiný účty a budu si ji sledovat, jestli někde něco se ukáže, nějaká ta nahrávka. Jo, to je všechno, jo? Mějte hezký den, já jdu nakupovat, čau. Ano, souhlasím s tím přesně. Já jsem se jenom zastala, já se vždycky zastávat budu, zastávám se lidí, mám to tak, zastala jsem se Miloška, protože prostě tam furt jenom kvůli tý Pipi se do něj začalo jet. Úplně zbytečně a ještě se Tori urazila a odešla ze skupiny úplně zbytečně, jo? A teď tady ještě na mě začnete řvát kvůli hlasovkám. Já jsem vám vysvětlila, proč jsem ty hlasovky dala pryč. Jo? A Milošek ty hlasovky poslouchal, takže tam nebylo nikde nic proti vám v těch hlasovkách. To byla akorát konverzace mezi mnou, zastáním, pak jsem tam měla hlasovky, které jsem posílala jakoby Starjovi, protože jsem Starjovi vyhubovala, jo? Prostě jsem mu tam vyhubovala za etinku, jo, za naší Káťu jsem mu tam vynadala, že se mi to nelíbí, že tam se jí měl zastat na tom streamu, tyhle hlasovky, jo, já se prostě zastávám. Tady Lucinka se snaží to obrátit, jako koukám, no, super, Lucko. Super, děkuju. Přeji ti pěkný den. Ahoj všem. Taky nevím, co se tady v noci stalo, nebo co tady bylo.
nějaké hlasovky jsem si teď poslechnul, že Tori jela do Miloška, že Pipi nic neudělala, ale nevím, ty vole, já jsem šel spát, bylo 10, zbudil jsem se až dneska v 8. Už jsem v práci, no tak snad se to nějak vysvětlí. Já jdu přidat tu Tori sem zpět. Ne, Peťo, sorry, nezlob se na mě, ale fakt ne. Neřekla jsem nic špatného včera ani vůči Milošovi, zaptala jsem se na Pipi. To, že tahá jsem nějaký informace, koukala jsem na ten záznam, protože jsem nepochopila, proč je zbytečně takhle odjebále, vole. Zbytečně naprosto odjebále, protože ta holka neřekla nikomu nic špatného, jako. A nezlob se na mě, vole, tady mě začne Renka posílat hlasovky, vole, že nikomu vyhrožuju a takhle. Jako, hele, sorry, ale jako já se tohohle účastnit jako fakt nechci. Tahle z těch hru to se účastnit taky nechci. A řešit to taky nechci. A tady prostě jako nechci být a poslouchat tahle z těch hovna. Já jsem vám rovnou říkala, že když, já normálně jsem se zeptala. Na nikoho jsem neútočila, normálně jsem se zeptala, protože třeba mě to zamrzelo. Ale OK, fajn. Já neřeším věci, kdo komu, co psal do soukromí, je to tvoja věc, tak to jsem si prostě netáhla. Ale na tom streamu já jsem poslouchala těch 7 hodin a na tom streamu Pipi neřekla ani o Katě, ani o tom nic. Celou dobu držela hubu a když se jí na něco zeptali, tak to odpověděla. Ale neukrivdila tam nikomu. Chápeš? Neukrivdila nikomu. A ne, Renato, nevyhrožuju. Protože třeba víš, jakoby vlastně, pokud to řešíte takhle tímhle stylem, co se týká Pipi, vole, tak s prominutím, ale nemáte líst na okna k lidem, vole, který zas pomluvají a hrtějí nás. Tímhle jsem skončila. Mějte se krásně. Buďte tak laskaví, prosím vás, nepřidávejte mě. Jo? Já pak nebudu poslouchat hovna, typu, že bych mohla něco vyjít ze skupině takovýhle nesmysl, vole. Z toho jsem vyrostla. Kaťo, jde o princip, víš? Jenom jde o princip, protože ta holka jako fakt nic neudělala a zatím si prostě stojím. Můžete mě tady ukřižovat, můžete jako udělat, co chcete, ale ta holka fakt nic neudělala. To, že vy s Pipi máte nějaký problém, OK, ale stále neřešila to na tom streamu. Jako upřímně řeknu, takže jako by vlastně v podstatě de facto tam probíhaly mnohem horší věci, které jsem slyšela. Jo, tam proběhly mnohem horší věci, které jsem slyšela, třeba které se mi třeba jako rozhodně moc nelíbily. Ale jako ta holka jako prostě neudělala nikomu nic. A zatím se stojím aspoň na tom streamu. Renato, a co na tom vidíš špatného? Co na tom jsem napsala špatného? Jako Miloše, od doby, co Pipi přišla na okno, o Katce neřekla ani slovo. To mě klidně zablokuj, ale Pipi o Katce na tomhle live nemluvila. Co je na tom špatného? Co je na tomhle vyhrožování? Že ty bereš jako výhrušku. Co je na tom špatného? Vidíš, tady ta zpráva, co jsi napsala o Miloškovi, aby tě zablokoval, tak mě fakt jako zklamala, protože proč by tě Milošek blokoval? Milošek nemá důvod tě blokovat. A to prostě si tady jako takovej tlak na Miloška udělala, víš? A tohle mě právě jako dost zranilo za Miloška, no. No. Nemůžete tady tlačit takhle jako někoho zablokuj, klidně mě zablokuj. Přesně to jsem řekla i Honzikovi. On tam řekl o nás, klidně mě zablokujte. Ale proč bychom někoho blokovali, když ho máme rádi? Proč? Kde jsou tam vyhrožování Milošovi? Kde je tam útok nebo urážka Miloše? Můžeš mi to prosím tě vysvětlit, když jsi už tady? Že mě to dneska chujovina už nebaví, vole. Renato, obnov si zprávy, který jsi smázala, vole. Obnov si ty zprávy, který jsi smázala, vole. Obnov si ty zprávy, který jsi smázala a ty jsi mě pak vytočila. Rinčo, přečti si to ještě jednou. Přečti si to ještě jednou a zamysli se nad tím, co se tam píše. Zamysli se nad tím, co se tam píše v té zprávě a přečti si to ještě jednou. Tebe zklamala tahle zpráva. Mě třeba zklamalo to, když jsem slyšela, vole, že se znasilní ty děti. Mě to třeba taky tohle zklamalo, že se to tam taky řešilo. Můžeš mi prosím tě vysvětlit to nějakým způsobem? A teď se tady čupka opírá, vole, o děti bejbiny. Můžeš mi to vysvětlit, bylo to u tebe na streamu? Poslouchej mě. Pipi, tam tu narážku, kterou psala do zprávy s Řepinou, byla na mě. A proto my jsme to věděli. A ještě se tam píše s Řepinou, která nám který celý tady to dělá. Potom následně jsme si volali. Takže to byla narážka na mě. To byla jedna věc, kterou jako vlastně, která nasrala Miloše. A potom se to rozjelo. Pak nám volala, ty nevíš, co se tam dělo, bylo to fakt strašný, já jsem četla i panikataku. Proto byli všichni jakoby nazlobený. Já chápu, že pro tebe to tak vypadá. Ten člověk je zákeřný, zlej a podobně. Chápu, že ty ten názor nezdílíš, ale co už no. Dobrý, Káťo, ale tam jako nenapsala nic špatného na tebe, neurazila tě nějakým způsobem, neponížila tě nějakým způsobem. Napsala to prostě, jako by vlastně, co říkáme my všichni celou dobu, že prostě nemáš se pořád neustále obhajovat. Nenapsala nic špatného, neurazila tě, nevyhrotila tě nějakým způsobem, ale takhle. Tam lítali komentáře, vole, i mnohem horší, co se týkají tebe. A ještě k Lucince. Lucinka tady píše, že Káťa byla opilá. Ne, Káťa tam jasně řekla, je unavená. Bylo ráno, že jo, byla unavená, tak mluvila prostě pomalu. To nebyla opilá. Proč tady furt říkáte, že je opilá? My můžeme prostě vyzařovat, jako že jsme opilí, ale taky můžeme být unavený.
Dobrý, já už zjistila, že nemůžu ani nahrávat hlasovky, ty vole. Každopádně, prosím tě, Renčo, vole je přístupový slovo, který používá 80% z nás v hovorové češtině, prostě takhle to je. To není narážka na tebe, narážka na nikoho. Každopádně druhá věc. Renčo, ano, Milošek možná ty zprávy viděl, ale my ostatní, kteří jsme tady přítomní, jsme ty zprávy třeba nestihli. A jako rádi bychom věděli, co se teda děje a neděje. Každopádně věc třetí. Ty se tady zastáváš Miloška. Milošek včera jasně řekl, že si nepřeje, aby se ho kdokoliv zastával, že je dospělý člověk a dokáže se zastat sám sebe. Pokud tohle řekne člověk a opravdu to tak je, měla bys to brát v potaz a myslet na to. Myslím si, že Milošek je dostatečně chytrý, dostatečně silný na to, aby se dokázal obhájit a nějaký takovýhle zbytečný útoky a všechno možné, co se tady teďka děje, jsou úplně zbyteční. Ale úplně zbyteční a přijdou mi úplně scestný, ale jako hrozně scestný. Já rozumím, máš na to nějaký názor, máš ráda Miloška, my ho taky máme rádi, ale je třeba si uvědomit, proti komu se tady jako zbrojí. Jako tam venku na tom TikToku jsou lidi, proti kterým bychom měli zbrojit, ne tady proti sobě kvůli takovýmhle malicharnostem. Jo, já myslím, že se to dá vysvětlit i normálním způsobem a ne tady prostě jako zbrojit proti sobě a bejte na sebe prostě takovýhle. Je to úplně zbytečný a přesně tohle je to, co oni chtějí. A vy si to tady děláte sami. Vy si to tady děláte sami mezi sebou navzájem, ty vole. Sorry, zase hovorová čeština, nebylo to nic proti tobě. Každopádně prostě vy jim dáváte teď aktuálně to, pro co si přišli. Uvědomujete si to? Ne, já tohle neberu, já tady nikomu neříkám vole, takže jako fakt ne, tohle netoleruju. Mně neříkejte vole a jméno Renata tady prostě je vidět, že jako prostě mě nemá to i ráda, takže asi tak, přitom jsem mi nic neudělala. Já jsem tady jenom, prostě mi bylo líto Miloška, protože Tori mu tady klidně napíše, klidně mě zablokuj a to je prostě na Miloška tlak. Jo, proč by měl Milošek blokovat, jo? Proč jako? Já tady taky nikomu nepíšu, zablokujte mě, proč bych to dělala, jo? Takže neomlouvej to slovo vole a Renato, děkuju. A já jdu řešit jiné věci, já jdu pomáhat mamince na barák, dělat jí výzdobu, ať to tam má hezký a i u sebe, takže pěkný den, pápa, mějte se hezky. A večer si zapnu stream, kdo bude chtít přijde, kdo nebude chtít nepřijde, jako. Takže mějte se fajn, užívejte si den. Papa. Taky všem přeju hezký den, my jsme teď akorát po plavání. Já bych přesně ráda, aby jsme se semkli jako kamarádi a ne, aby jsme zbrojili proti sobě. Já chápu, že máte prostě jiný názor. Pojďme prostě, ne po prvním fuck upu, prostě se tady urazit, odejít. Prostě myslím si, že se máme rádi. Dobrý, tak nějaký hrot byl, no, tak pojďme na to prostě, pojďme se normálně bavit a neřešit to. Jako myslím si, že je to zbytečný a já vás prostě všechny mám ráda a tohle nechci, ale je to na vás. Ale myslím si, že je to úplně zbytečný. Dobrý, pohádali jsme se, ale v normálním životě se taky pohádáte. A rozhodně se s tím člověkem nepřestanete prostě jen tak bavit, ne? Pokud ho máte rádi. Je to zbytečný. Neudělala věci, já ti to vysvětlím. Já jsem si včera Miloše zeptala normálně, proč šla do bloku Pipi, protože si pouštím ten stream, protože jsem na ní koukala, protože ta holka nic neudělala. Vletěla se na okno, začala se do ní mrdat, přitom ta holka na tom streamu neřekla ani slovo. Ani slovo. Pak se začalo, Miloš vysvětlil tím, že je na okně u Honzy z Unicorn. Já jsem se zeptala, dobrá teda. Takže Miloši, představ si, že třeba Čupka uráží děti, babiny, ať chcípnou a takhle. Přijde ti normálně, voláš, nebo mu někdo nadával, že bavil se Čupkou, nebo že třeba Vášek Uhe dělá na Káťu, volá, takový hovná, volá. 2 roky, jak tady se tvrdí, znepříjemňuje Káti život a takhle. Pak na jednom okně vleze, volá. A je tam s nima a taky se normálně baví. Já si myslím, že to je prostě bezpředmětný důvod, prostě jako by tu holku bude psát, vole, a takhle. Přitom ona tam nic neřekla. Teď vše. Ty si to vzala, Renčo, jako útok na Miloše. Tom útok nebyl. Je to můj názor. A ten jsem, jako normální člověk, který vás má rád, vole, řekla vám, přímo tady napsala jsem. Ty jsi to, vole, přikroutila, vole, že na něj útočím a že mu vyhrožuju. Jestli Milošovi vadí ten můj názor, ano, může mi klidně zablokovat. Já nemám s tím problém. Chápeš? Nemám s tím problém. Akorát mi to prostě přišlo nerelevantní a naprosto zbytečný, protože ta holka nic špatného neudělala a zatím se stojím dál. Normálně baví, to je jako pak jako bez souhlasný, když takhle veme, dobrý, Pipi, dělal moderátor, lidi zablokovali. Já jsem se třeba na tom streamu dozvěděla, že ke mně chodí Houba a já o tom ani nevím. Že Houba byl celou dobu, vole, já jsem dělala vánoční cukroví, úplně s jinýma lidma. Jak jsem si dělala ty svoje ty vole kurvený makronky, ty vole, a on tam celou dobu byl. A já jsem o tom ani nevěděla, že Houba tam vůbec byl. Tak jako mě potom jakoby taky si zaradí, že někdo prostě přijde s kým na stream, nebo že takhle. Pokud já chápu, pokud se prostě jakoby ti lidi jakoby třeba jakoby jsou lidi, kteří třeba jako já nebo Lucka, kterým nic neudělali. Já mám problém s chudý bábou, třeba až Čupkou. Jo, ale když prostě ke mně přijde někdo do komentářů nebo pozdraví, tak já toho člověka pozdravím. Pokud se bude bavit normálně, pokud bude někoho z vás pomlouvat, pošlu ho do píče a zablokuju. Jednoduchý. Chápeš, jak to myslím? Nebo nechápeš, o co tu jde? Lidi, co vědí, jak jsem to myslela na tu Čupku, tak vědí. Byla jsem opilá, to za prvý. Měla jsem v sobě 2 flašky vína a i přesto jsem prostě dala sežrat Čupce její chování, jak podporuje Vaška v tom, že na Míšu B je hrob s jejíma dětma, který jsou opravdu těžce nemocný. Je mi prostě úplně Míši nejvíc líto.
když tohle musí zažívat a tady ten kripl Vašek udělá na ní tady to video. A Čupka se tomu směje a podporuje to. Proto jsem jí tady dala jasně najevo i ožrala, aby si to zkusila, jak by jí bylo. A potom jsem se zastávala i tady Honzíka, protože Honzíkovi chtěl Vašek Uher znásilnit holčičku, jeho dceru. Ano, a opět Čupka nezasáhla a smála se tomu a byla přitom. Proto jsem jí to dala sežrat. Všichni to chápou, jenom ty to tady nechápeš. Proto jsem to tam řekla v tom videu. Proto to ve mně prostě vylítlo tohleto. Já když jsem opila, tak ve mně prostě tohle vylítne. A tadyhle tu věc dám těm lidem sežrat, aby si to vyzkoušeli, jaký to je. Jaká je ta medicínka jejich, jak se chovají oni k druhým lidem. Já se tady prostě nesnáším, když tady budou urážet Míšu, která opravdu je obětavá maminka, stará se o ty děti, je milující maminka a tohle není. A zrovna tak Honzíka se budu zastávat, že prostě je hnus, aby tady Vašek a Čupka se tomu smáli, že mu řeknou, že mu rozpůlej dítě, dceru. Kde to jsme? Tak, Renčo, a teď bych chtěla vidět, opravdu bych chtěla vidět, kde jsem já Vokátě řekla, že je někdo opilej. Já se tady nenechám osočovat o něčem, co není pravda. Já jsem tohle Vokátě nikdy neřekla. Takže teď by mě zajímala ta zpráva, kde jsem já řekla Vokátě, že je opila. Že já to pořád vytahuji, že je někdo opilej. Tak, mluv. Dobrý, Renčo, tohle chápu, OK, tohle chápu, normálně se řekla, ale jako by prostě mě zamrzelo to, že si prostě odsoudila Pipi, nic víc v tom nebylo, přitom ta holka tam jako fakt nic neřekla nic, ani na Káťu špatného, neviděla jsem, protože jsem četla u toho i komentáře, já jsem to poslouchala, četla jsem komentáře, co se tam psali, prostě to holka, která dělá moderátora třeba skoro u vás všech, která prostě jako na těch streamech je pořád, k žádným hrotům se nikdy nevyjadrovala, nikdy nemluvila takhle. Pokud byla nějaká potička třeba Pipi a Káti, říkali si to, vysvětlili si to, nevysvětlili si, zablokovali si, dal si neřešej. Ale jenom prostě jako z toho důvodu, že tam prostě byla na okně a fakt jako nic tam neřekla. Ta byla jedna jediná, která prostě nic neřekla. A jako chápu, že jí to třeba zamrzelo, mě by to taky třeba zamrzelo, kdyby tohle někdo udělal, že jsem na okně s nikým a tam je prostě nějaký člověk. Chápeš to? Teď vše, bo to mi šlo, na tohle jsem se prostě Miloši ptala a nebyl to prostě žádný útok, jak jsi to ty vzala, ty Denčo. To nebyl na Miloše útok. Já jsem se jenom prostě se ptala, protože mě to zajímá, protože Pipi kolikrát přijde i ke mně do komentářů, píše. Chápeš? Tohle je ta zpráva. Tady si napsala, když Pipi přišla na straná zpět na okno, Juni se ptala, kdo jí co napsal. Mohu se zeptat, co jí k tomu vedlo, že v tomhle stavu vyskočila? Psal jsi jí někdo ráno přitom na streamu? Denčo, ale ty jsi to špatně pochopila. Myslelo se tím Pipi, že byla úplně naštrána a vytočená. A ne Kátka. Kátka s touhle zprávou nemá nic společného. Renčo, mohu se zeptat k tomu, co jí vedlo, že v tomhle stavu vyskočila. Vyskočila Pipi, vyskočila na okno a řekla tam sama, že je ve stavu, jakým je, že se něco stalo a že o tom nebude mluvit, že má tep, jaký má. Tady nikdo neřekl o tom, že Káťa je opila. Takže tady za to opravdu chci omluvu, protože pokud si tady máme nalévat čistého vína, tak chci nalejt víno ve všech směrech. Chci, protože já nic takového o Kátě neřekla. A ano, zastáváte se tady svých přátel, takže asi nejsem přítel, protože tady v tom se mě nikdo nezastal. Protože já jsem o Katce, že je opila, neřekla absolutně ani slovo. Jo, takže ne, že někdo čte špatně. Ano, někdo si to přečte špatně a najednou někdo uráží mě. To je v pořádku, jen do mě. No tak za to se ti, Lucinko, omlouvám, to jsem špatně pochopila, to je moje chyba, já se omlouvám, já se dokážu omluvit. Sorry, já už jsem se tady Lucince omluvila, Lucinko, promiň. Já jsem to špatně pochopila. No já jsem si jako prostě stav jako představila pod stavem, jako, protože tady proti Kátě furt jedou, jak je někdo ožralý, ne vy, ale ty druhý, že jo? Proto jsem to špatně pochopila. Pipi, co napsala, to s tím, kdo chce kam, jo, bylo mířený přímo na mě. Já vím, že to nebylo sprostý, ale Pipi na mě útočí, tak Pipi na mě nenápadně útočí furt. Jo, tam jsou furt narážky, já už jsem z toho byla prostě hotová. A pak to vyšlo to, že si psala i s tou Řepinou, to nás všechny nastralo. Jako chápu, že tomu nerozumíte, chápu i to zastání, ale už to pojďme přestat řešit, špatně se spoustu věcí pochopilo. A to je asi všechno. Prosím vás, pojďme se nehádat kvůli člověku, který prostě není mezi námi. A pojďme držet pro Boha spolu. Pojďme se bavit, jako jsme se bavili doteď. Už ty hroty prostě mezi náma nechci. Jo, já nevím, jak to vnímáte vy, já si myslím, že bychom se měli mít rádi všichni, tak jak se rádi máme, já jsem vás ráda poznala, byl to krásný víkend a je škoda, aby jsme se to tady tím prostě mít. Já to neberu jako hroty nebo nějaké hádky, já to beru prostě jako výměnu názoru, protože je to normální, že člověk se prostě zeptá a ty řekneš tomu svou odpověď. Teď jako je vše. Já to neberu, já tady nikoho nehrotím, neměla jsem ani v plánu, o to nestojím. Prostě jakoby vás mám ráda, jakoby právě a prostě když mi není něco jasný, tak já se prostě zeptám. Je vše. Víš? A právě jako mě zarazilo to, že prostě jako nechci tenhle dopadnout, víš? Když ke mně někdo přijde na stream nebo takhle. Jo, takže jako to vše, o nic víc nešlo. Užijte si všichni hezký den, lidičky, mám vás všechny ráda. A dávejte na sebe pozor. Dobře, no, tak jinak. Dobré ráno všem, já doufám, že jste se vystali. Pokud někomu vadí zprávy v noci, omlouvám se, je lepší si s těmi zvuky, nebo nevím. Pokud vám tady tak hrozně moc vadím teda, tak mě klidně vykopněte dveřma, já nevím, já už fakt nevím.